Zdareckanec, dámy a pánové, chlapci a děvčata, jméno mé je Shakespeare LP a já vás zdravím u mého dalšího videjka neboli u mé další soutěže. Tak a my se můžeme vrhnout na představení téhleté postavy jménem Bengista. Je to na světě 3, budu teďka u ní dělat maličkou soutěž, takovou vánoční, jako takový dáreček pro vás a jak můžete vidět, ukážu vám teďka věci tady od Bengisty, podle mě věci má celkem dobré, staty nemá špatné, až na tu výdrž bych zvětšil aspoň tak o 1000, aby to bylo tak půl na půl. Víte, má to 4 epiky, jak vidíte je trošičku zanedbaná. Surprise, motherfucker! You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Protože teď jsem za ní dlouho nehrál, má vlka na 75 dnů, má tady 2 elíky naštěstí a na inteligenci a my se můžeme do čeráku podívat, jestli tady není nějaký elík. No, zatím tady žádný nevidím, a tak to nevadí. Podíváme se do zbrojky. Nic, 54, to je horší, no i když je to lepší, ale já to nebudu brát, protože na to nemám goldy. Teďka vám můžu ukázat cech. Pozice, cechu je myslím pozice 17, tak můžete vidět, můžu vám klidně ukázat vůdce, který je fakt dobrý. Tak můžete vidět, má celkem luxusní staty, lepší než já. Taky je větší level, že má tu Grifa, ale už asi to moc nehrajem. Teď vám můžu ukázat podzemí. Tady máme Helgora Pekelného, na kterého jsem před chvílí útočil a obral jsem mu půlku. Tady máme... Tady jsem neútočil hodně dlouho, ale tak portál je celkem ničemu, podle mě, když tak to napište do popisku, jestli se vám portál líbí nebo ne. Tady máme zrcadleného blázna, 44. poschodí, tak, můžete vidět, je takový šašek. A to je možná vše, co bych vám asi tady k téhleté postavě řekl. Jestli chcete vyhrát tuhletu postavu, tak musíte dát like na video, like na můj fanpage a taky odběr na můj kanál, já to všechno kontroluji. Určitě čtěte popisek, protože tam budou všecko, co máte dělat. A můžete po případě i sdílet, jestli budete chtít. A to je asi tak vše, co bych vám k téhleté postavě chtěl říct. Takže prostě lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte. A já se s váma loučím a čusák!